jsme to nějakým koučem, tak jdem. Běhat, Valuška má o jednu konkurenci. A věst v pracovním klusu, X stát, nehybnost, pozdrav. Květo, buď sticha. Jdeš kvrndat jinam. Šla se pá na koně. Šla se podívat na koně. A ty naše taky, jo? Pracovním klusem vchod, C na pravou ruku. MR pracovní klus, RP střední klus, PF pracovní klus. F půlkruh 10 metrů do D, DB ustupování na holeň. BC pracovní klus, HS pracovní klus, SV střední klus, VK pracovní klus. K půlkruh 10 metrů do D, DE ustupování na holeň. E pracovní klus, C pracovní cval vpravo a kruh vpravo 20 metrů. CM pracovní cval, MR pracovní cval, RP střední cval, PF pracovní cval. F půlkruh 10 metrů do D, návrat na stěnu v B. BM kontracval, M jednoduchá změna cvalu. MC pracovní cval, C kruh vlevo 20 metrů, CH pracovní cval, HS pracovní cval, SV střední cval, VK pracovní cval. K půlkruh 10 metrů do D, návrat na stěnu v E. EH kontracval. H pracovní klus, C střední krok. CM střední krok, ME změnit směr ve volném kroku na dlouhé otěži. EV střední krok, V pracovní klus a ze středu G stát, nehybnost, pozdrav. Ale na mě páchnou.
Jana Kotvová a Ventura dokončili drezurní úlohu DD a jako další by měla být připravena Šárka Votavová, po ní Hana Dostálová, Lenka Dostálová, Jaroslava Dvořáková.